Vítejte u mého nového webináře, který jsem se tentokrát rozhodla zaměřit na vztahovou tématiku. A tím tématem je, jestli zůstat anebo odejít ze vztahu. Pojďme se nejdříve podívat na to, proč vůbec má smysl rozebírat tohle téma, proč jsou vztahy důležité. Máme měsíc květen a květen je měsícem, kdy je oslabené naše srdce a srdce somaticky souvisí s oblastí. Našeho radování se samozřejmě s láskou a někdy i se strachem. Takže právě v květnu velice často řešíme třeba staré smutky z bývalých vztahů, řešíme určitou otevřenost v lásce a řešíme vztahová témata. Právě proto mi přišlo velice vhodné se na tohle téma zaměřit a podívat se na to, jestli v momentě, kdy uvažujete o tom, jestli máte ve vztahu zůstat nebo odejít, tak mít dostatek informací k tomu, abyste se dobře rozhodli. Pro mě osobně nejsou vztahy tzv. konzumní záležitostí. To, co já vnímám, že je velice nebezpečné, a bohužel se s tím i často setkávám ve své konzultační praxi, je to, že bereme vztahy jako něco samozřejmého. Bereme to, že v momentě, kdy nám vztah nevyhovuje, tak se třeba ani nesnažíme na něm zapracovat. Je nám celku jedno, jaké třeba klima panuje v naší rodině. A utíkáme do práce, utíkáme k přátelům, k našim zájmům, a doopravdy se těm vztahům nevěnujeme. V momentě, kdy bych řekla, že to bouchne u nás doma a kdy dojde k nějaké nevěře, k nějakému konfliktu pravidelnému, k nějakým hádkám, tak máme tendenci ze vztahu utíkat. A bohužel někdy uděláme i to, že prostě partnera nebo partnerku vystřídáme a myslíme si, že v tom novém vztahu to bude fungovat úplně jinak. Podle mě je velice důležité si uvědomit, že vztahy nejsou konzumní záležitost a zároveň, že uh, jsou pro naše celkové životní štěstí velice důležité, protože v momentě, kdy nám to nefunguje v partnerství, tak to má obrovský vliv třeba na naší práci, na naší pracovní efektivitu, má to vliv i na naší finanční situaci, má to obrovský vliv i na naše zdraví. Takže, když se podíváte na všechny uh, důležité životní oblasti, a tak zrovna ty vztahy jsou proto naše štěstí klíčové, protože ovlivňují jak naší práci, tak naší zdravotní stránku. A samozřejmě v momentě, kdy jsme ve vztahu, kde jsme milováni, kde cítíme určitou výživu, kde nám je dobře, tak ten život se nám žije mnohem radostněji a mnohem pohodověji. Takže právě proto je podle mě velice důležité si ujasnit, jestli. V tom mém současném vztahu jsem spokojená a šťastná, jestli na něm nemůžu nějakým způsobem zapracovat, anebo naopak, jestli už takzvaně ten vztah nepřecházím a je možná na čase uh, sebrat tu odvahu, sebrat tu sílu a energii a z toho vztahu odejít. Ještě než se pustíme do posuzování toho, jestli zůstat a odejít, pojďme se podívat trochu na statistiky. V České republice je přibližně 48 až 50 rozvodů manželství, to znamená, že každé druhé manželství se rozvede. To je podle mě velice jako vysoké číslo, které o nás nenapovídá úplně jako nějaký ideál. Když se podíváme na nevěru, tak nějakých 40 až 43 lidí je pravidelně nevěrných, což je druhý takový ukazatel toho, že do opravdu v těch stazích úplně neumíme chodit a neumíme fungovat. A já sama jsem natočila online trénink na téma vědomého partnerství, jakým způsobem pracovat na vztahu, abychom měli celoživotní, celoživotně trvající vztah. Že pokud byste chtěli, tak se můžete podívat na moje stránky lenkačerná.cz, najdete tam všechny informace o tomhle online tréninku. A podle mě je velice důležité, abychom na sobě i na těch stazích začali pracovat, abychom to procento trochu snížili a abychom do v těch stazích byli šťastní. Takže pojďme se teď podívat na několik důvodů, kdy je možná lepší ze vztahu odejít. Ta první a velice jako důležitá, možná úplně jako klíčová oblast, která by měla být fungující a bohužel často funkční není, je naše komunikace, komunikace ve vztahu. A mě až jako překvapuje, jak často se s tím setkávám, jak lidé spolu neumí komunikovat. A to, co je podle mě důležité, neuvědomují si, že určitý konflikt a konfrontace a vyjadřování těch názorů a bavení se o těch sporných tématech je vlastně takovým, jako řeknu, klíčovým momentem pro to, abychom mohli ve vztahu povyrůst a abychom ho mohli vědomě prožívat a mít ho dlouhodobě šťastný. Pokud máte vedle sebe protějšek, který s vámi není ochoten komunikovat, který se do sebe uzavírá, který tvrdí, že všechno moc řešíte a že chcete všechno zbytečně rozebírat, tak je velice těžké v tom vztahu potom fungovat a vlastně se v něm posouvat dále. Takže o, nad tímhle se určitě zamyslete a posuďte, jestli umíte spolu jestli umíte řešit zásadní témata, jestli umíte konflikty a konfrontace řešit až do konce, jestli si uh, z těch určitých a konkrétních situací právě berete to po naučení a tím životem vlastně jdete společně, takže se vždycky na něčem dohodnete a oba dva to dodržujete. Takže řeknu, ten, uh, ta komunikace v tom vztahu je, je živá. Um, Není tam takové to dusno, není tam tlak, není tam to, že každý si jedete po svým a v těch zásadních tématech se vlastně neprolínáte, nemáte vlastně stejné názory nebo podobné názory. A, takže to je podle mě první oblast, která je taková klíčová pro posouzení, jestli z toho vztahu máte odejít nebo v něm máte zůstat. Pak tu máme další velice důležitou oblast na posouzení a to je uh, určitý systém pater. Systém pater já používám docela ráda a to, co bych hned na začátek chtěla zmínit, určitě to neznamená to, že nikdo jsme výš a někdo je níž. Já tady to sortování nemám ráda, ale ten systém těch pater je podle mě vypovídající a velice přesný pro to, abychom pochopili, že s některými lidmi prostě nemůžeme mít úplně společnou řeč a že si každý tak trochu jako. Můj kamarád říká, že jsme každý trochu z jiného klanu, tak to je možná taky takové přirovnání, které je velice dobré. Co znamená systém pater? Znamená to, je to můj osobní názor, že ta naše duše má nějakou svoji životní cestu a každá duše možná je i jinak stará. V každém případě jako osobnosti si máme možná během života něco pochopit, máme mít nějaké zkušenosti, máme každý nějaká svoje témata a každý možná Máme pochopit během toho života trošku něco jako jiného. A vám se velice často může stát, že potkáte člověka, který je jako v jiném patře, on je třeba ve druhém, a vy jste v desátém. A teď se snažíte nějakým způsobem třeba vytvořit vztah. Ten člověk v tom druhém patře vůbec nebude chápat vaše témata z toho desátého patra. A pokud jste s ním ve vztahu, tak dost pravděpodobně budete mít tu tendenci toho člověka z toho druhého patra vytáhnout do toho desátého. Co se děje v tomto momentě? Většinou se děje to, že tomu člověku je to nepříjemné z toho druhého patra, nechce se mu, protože on si potřebuje zůstat v tom svém jako druhém patře a vás to bude hodně vyčerpávat. Budete říkat, jo, já se tak snažím, já se s ním snažím komunikovat, snažím se, aby jsme třeba šli do nějaké poradny, aby jsme začali vychovávat jinak děti, ale on nechce, nebo ona nechce. A to je přesně ten moment, kdy je potřeba si uvědomit, že v momentě, kdy jste každý v jiném patře, tak není možné, aby vy jste ho tahali do toho svého, protože vás to vyčerpá a jemu to bude nepříjemné. A jediné, co můžete udělat, je to, že si uvědomíte, že potřebujete člověka z toho stejného klanu nebo z toho stejného patra, se kterým vlastně budete mít pocit, že určitý věci jsou naprosto přirozený, že si vlastně rozumíte že kolikrát ani nepotřebujete mluvit a je vám oběma jasný, o co jde. A to samozřejmě s člověkem z toho jiného patra nikdy nezažijete. Pojďme na další téma a to je moment, kdy váš vztahový oheň vyhasnul a nebo možná on se ani nerozhořel. Co to znamená? Um, setkávám se s tím taky poměrně často a je to téma sexuální chemie a nějaké přitažlivosti a je to i možná nějaký drive ve vztahu, který Oba dva mají. V momentě, kdy od samotného začátku vztahu necítíte vůči tomu druhému přitažlivost, nemáte tu v sobě tu chemii, sobě a tu tu vzájemnou přitažlivost, tak bohužel tahle přitažlivost se během vztahu nikdy nevytvoří. Lidi se nikdy říkají: Dobře, když na tom budeme pracovat a budeme se snažit a budeme používat různé pomůcky, a třeba to jednoho dne přijde, kdy konečně tam bude ta jiskra. Moje zkušenost je, že tohle ve vztahu prostě nenastává. V momentě, kdy to nebylo z začátku, tak ta chemie najednou nepřijde. Pokud byla z začátku, ale nějakým způsobem vlastně vyprchal ten oheň, tak máte šanci ho znovu zažehnout, máte šanci znovu to jako obnovit, aby tam ta přitažlivost znovu byla. A je to samozřejmě o nějaké vztahové práci na sobě i na tom vztahu jako dohromady, ale v momentě, kdy se nepřitahujete, kdy v tom vztahu není takový to, možná i právě trošku ty konflikty a trošku takovej nějaký, jako řeknu, náboj, tak ten vztah většinou nemá moc velkou šanci na to, aby byl celoživotně šťastný a naplněný. Další oblast a možná i velice citlivá a často náročná pro spoustu lidí je oblast nevěry, možná oblast opakované nevěry a ztráty důvěry. Bohužel v momentě, kdy se ve vztahu objeví nevěra, nikdy to není záležitost toho jednoho. Nevěra je, řeknu, určité vyvrcholení dlouhodobé nespokojenosti ve vztahu a neschopnosti řešit vztahové problémy. Tak v ten moment, kdy se ta nevěra objeví, všechno praskne a bohužel je třeba někdy i opakovaná nevěra. Tak samozřejmě dochází ke ztrátě důvěry od toho druhého člověka a ten vztah je velice narušený. Teď jde o to, co ty dva s tím udělají. Můžete se nad tím vším pozastavit a můžete to vzít jako velkou šanci k tomu, abyste ten vztah restartovali, abyste na něm začali společně makat, abyste si ujasnili, co ve vztahu bylo špatně a co je zapotřebí opravit a jak jít dál. A nebo samozřejmě si uvědomíte, že ten váš vztah je tak strašně narušený a je to pro vás tak bolestivé, že nejste schopni tu důvěru už navázat. A bohužel je to ten moment, kdy je lepší ze vztahu odejít. A pojďme se podívat na poslední oblast, a tou je určitá manipulace a určitá nerovnováha v rozložení sil ve vztahu. Možná jste ve vztahu, kde jste pod nátlakem toho druhého, kde jste pod nějakou manipulací, e, trápí vás určité nějaký psychický domácí násilí. Já jsem nedávno natočila video o manipulaci, které bylo velice úspěšné a bylo velice sledované. Nikam sem vám určitě dáme link, abyste se na ně eventuálně podívali. A mě až překvapilo, kolik z vás mi napsalo, že tohle prožíváte, že ve vztahu jste doopravdy pod vlivem manipulátora. A já si myslím, že to je právě moment, který je pro nás uh, velkou zkouškou. V momentě, kdy jste ve vztahu uh, s manipulátorem, tak je to zkouška vaší osobní síly a je to pro vás určitá lekce, aby vy jste, řeknu, aktivovali sebe, aktivovali svou vnitřní sílu, dlouhodobě na sobě pracovali a byli jste schopni potom z toho vztahu odejít. Já osobně nejsem v tom úplný optimista, že by najednou to tomu druhému došlo, najednou úplně změnil svoji osobnost a přestal s vámi manipulovat, neříkám, že to není možné. V každém případě, pokud jste pod dlouhodobým nátlakem, dlouhodobé manipulaci, to, co je důležité, začněte na sobě pracovat, protože ten druhý vám jenom zrcadlí nějaké vaše vnitřní téma a nedostatek vnitřní síly, nebo možná i nízké sebevědomí, a v momentě, kdy budete pevní, budete stabilní, budete sami sobě důvěřovat, tak ten moment se můžete rozhodnout, jestli uh, v tom vztahu vám to dál vyhovuje, anebo jestli už doopravdy s takovým člověkem žít nechcete. Takže um, to je asi taková poslední oblast, která je velice častá. A v momentě, kdy jste pod dlouhodobou manipulací, tak se doopravdy zamyslete nad tím, co, co ze sebou dělat, protože. Mám zkušenost s tím, že v momentě, kdy jste manipulováni a jste pod uh, nějakým domácím násilím a trpíte domácím násilím, tak je tady i obrovská somatizace a má to obrovský vliv nejenom na naší psychiku a ztrátu životní energie a životní síly, ale má to velký vliv i na naše fyzické zdraví. Většinou máme problémy s kůží, uh, máme celkově odtok té životní energie a doopravdy ta somatizace je poměrně intenzivní, takže na to nezapomínejte a pamatujte na to, že všechny životní situace jsou řešitelné. Akorát někdy je zapotřebí na tom pracovat delší dobu, nebo si k tomu vzít nějakého pomocníka, ať už je to kouč nebo je to terapeut, ale v každém případě jde to vždycky vyřešit. Tak to bylo několik důležitých oblastí, nad kterými byste si měli popřemýšlet, jestli uvažujete o tom, jestli zůstat nebo odejít ze vztahu, co je důležité. Pamatujte na to, že partnerství nám vždycky zrcadlí naše vnitřní témata. A toho vašeho partnera nebo partnerku jste si nepřitáhli úplně náhodou. Uh, každý náš vztah je nějaká určitá lekce, můžeme si z něj doopravdy získat hodně materiálu pro sebe a pro svůj osobní a duchovní růst. Takže už teď se zkuste zamyslet nad tím, co se vám v tom druhém zrcadlí, co se vám zrcadlí v téhle situaci. Co byste se měli naučit, zkuste na sobě zapracovat klidně i pomocí mých online tréninků, nebo můžete začít na sobě pracovat s koučem, a v momentě, kdy se budete cítit dobře, budete se cítit stabilně, tak můžete to rozhodnutí udělat. A zároveň pamatujte na to, že pokud půjdete do nového vztahu, tak je dobré tam mít trochu už s novým vztahovým naprogramováním a s novou hlavou, protože jinak se vám ty situace budou opakovat pořád do kolečka. Tak se mějte hezky, doufám, že vám tenhle webinář přinesl alespoň pár zajímavých informací. A budu se na vás těšit zase někdy příště.